Říkám, má vidiny, nemá. Rumík tam byl, ne? Rumík a jim to hledáme se očitý, jako žálovka stala. Jsem byla úplně všude. Já nevím, kde se mi to tam vzalo. Pak rumík. Počkej, tak já to držím na půl, jo? Jsem ho přijela. Vždycky jsou jahody z jahodů. Jsou jahody v tom krému. Tady je kouká jahoda. To nekouká jahoda. Aha. Pozor. Oni jsou ty jahody, co jsem máte v tom krému. Co ty tu máš, co? Ana, budeš dneska? Taťka jde z práce, říká. Kde už je? Ještě na stupně. Ani u nás. Ne,